Všichni máte fantastický rodiče a proto vy sami jste tak fantastický. Takže si važte nejenom svých rodičů, kteří ve vás vložili to nejlepší do života, si vám všechno povede a daří. Já vám samozřejmě děkuju tady za kytičko, za tu úplně úžasnou, nejúžasnější opici světa. To nás doma jste hrobila, to budou doma koukat. A tímto se s vámi určitě koukala jsem prezentaci, máte krásná, jsem si pro vás teda ještě jednu přichystala, tak doma potom zkoukněte třeba s maminkou a spousta těch fotek je tam stejný. Ale některý tam najdete poprvé. Takže tímto vám ještě jednou děkuju a loučím se s vámi. A...
nic nedešuju, tak když jste takhle to řekli, jako jste byli, když jste zpívali tu písničku. My vám ještě to dám. Až budu s tím botičákem, tak se vždycky na to podívám, abych se sklidnil. Já teda jsem žasnul, co jsem všechno nevěděl. Jednak, že mezi pedagogickým sborem jsou muzikálové vězy, takže mohu podat zvlášku do nějakého dvorového Einkesselkontext. Jednak jsem zíral, co všechno se děje v bazénu za našimi zády a za zavřenými dveřmi. Nečeká ještě nějaké jiné překvapení, jako následek bazénového story. Já jsem byl milé překvapen vaším hezkým programem, zvláště kolik talentů tady máme. Když jsem pozoroval děvčata v samotném úvodu, tak mě tak napadaly nejrůznější profese, kde všude byste se uplatnili. Když by vám to učení nešlo, samozřejmě. Ano. Jste všichni lepé, krásné, takže když to učení nepůjde, zaměřte se na nějakého obytého, dobře zakonzervovaného vláda a myslím si, že budete úspěšné. Já jsem jenom vám chtěl říci, že jste patřili mezi třídy, se kterými problémy nebyly. Že četnost, jakou se naštěvovali ředitelů, byla opravdu malá. A spíš jste nás překvapovali tím, jak jste brzy dosáhli toho dospěláckého světa a jak jste se dospěláci chovali. Já bych vám chtěl popřát jednu důležitou věc, a nevím, jestli jste si všimli někdy slunečních hodin. Na těch slunečních hodin je dost často napsáno mě řídí slunce, vás řídí můj stín. Nebojte se občas vystoupit z toho stínu někoho, kdo je nad vámi, ale zase na druhou stranu mějte na paměti, že dost často ten stín vám určuje někdo poučenější, kdo to s vámi myslí dobře a kdo vám bude po celý život nápomocen. A to by měl být především vaši rodiče a samozřejmě i vaši učitelé. Tak hodně štěstí. Nezakopněte a doufám, až půjdete někdy kolem naší školy, nepřejdete na druhou stranu, jak to někteří z vás bývalí občas činí, ale myslím si, že u vás to nehrozí. My jsme si pro vás připravili takovou malou pozornost. Učiteli jsme tady ušili velice pěkné modní čiltovky, které prosím noste. Neboť to je neplacená reklama. A až budete zase ve svém životě někde úspěšní a budou vás fotografovat nebo bude vás natáčet televize doma, nezapomeňte mít na hlavě. Tak my vám ji předáme.
Děkuji.